tady někdo? Ještě máme čas, ještě tady můžete si pořídit pár posledních polštářů, pokud jste si nedonesli vložný. Chlape, jak je důležitá. Já bojuju za vědu. For the glory of science. Prodali Vankuše na polštářovou bitvu. Už jsme prodali jedno vreco, teraz je ještě polka druhého, ale nevím, kolko je v tom vreci. Tak to vyzraju. Dáme 90 sekund zbývá. Už se rozcvičte. Tak zbývá minuta. Kdo se těší, jak zařve? Fair play, OK, fair play. Je to legrace, je to recese. 5, 4, 3, 2, 1, jedem! Bylo to atraktivní a výborné. No v pořádku, naprosto úžasný, puberta musí ven, ne? Luxusní. Ale vdechla jsem nějaký peří, tak to není moc příjemný. Pytle, tady máme nějaký, pojďte se nějaký vzít. A můžeme to pak taky společnýma silama uklidit, díky. Hey, go, click, petty, my.